Tak to pušlám, no. Ups. Upsí. Mě nedošlo, že ty tam nic neuděláš. Jako co bych měl dělat? No právě. Jo, my tady máme vardu vlastně. Debilní spěl tohle, co to je. Přišli pušu, jo. Bait it. Minions have spawned. Nemá spell shield a nedužím debere tu man. No jako co ty, když to přitáh, tak jsme mrtví. Čo byť dechla. Wow. Oh, příjemnost, čo. Ano, protože to je nehratelný, jenom to je bůž. Prostě už vydělal asi 15 těch kajček a má půlku many. To nepočítám všechny ty healy. Kam to je Rengar, ty vole? Už někam jde. A ten tady dělal co? Blood.
Kořek si už zabít roka, to jo. Dobrý den. Dobrý den, pane Honzi. Dobrý den. Jak se máte, přátelé? Špatně. Prohráváte linku, na to koukám. Máme tu počičí věc zase. No, byl nám prostě špatný. Špatný jungler, no. Něco vám tam chybí. Jak jste měli víkend, pánové? Dobrý, my jsme byli na Křivoklápsku, tak. Chlapec výletí od té doby, co má automobil. Mladý výletník. Nějaký demoniše. Tro. Že máme celou mamu, jo, mám. Velká nepříjemná. Nemilé na tom botu. Ale či jim prostě dáme 200 trátů, tím si věří, jo, a ono nám má se půjde. A věř bude doma. On s námi hraje i Lune? Jo. Ahoj Lune. Ty 10. minuta běž do. Teď už nejdeš. Ahoj Lune. Jde neslyšel. Beat it. Potočíme to. Go in. Ne. Lol. Cože? Jak jsi zmizel prakticky? Byla sračka ta sebe. Ty jako... Pasivka mě říká, že zachránila prdel. Ne, asi. No počkej, ne, nezachránila. Takže bys to tak nebo tak. Protože... Ty jsi ten, že Ignite ti dává vision. Ty jsi nehealoval do kolečka. A jo. A takhle velmi, velmi těsně. Vypadalo to pěkně. Hurá, přišel Renko. No. Já přemýšlím, že myslím, že se budu banovat koč. Tak taky to není. Je. To jako... Tak je to zase přehnaný. Musím hotfixnout. Jako je jedno, jestli máš nějaký pouk, protože mám to přirodit. No, to bych chtěl, kdy to nesundáš ze stovky na nulu, tak si prohrál. A jelikož víceméně žádnej champ tohle to bez jakýhokoliv champu udělal. Ale ono zase víš co, Pike na to vůbec není špatný, zrovna proti tý Yumi. Ale to se věří, že? Tyhle agrese na tým co musí být prostě hrozně strong, akorát s tou vejnou to úplně nekoresponduje, no. Vejna evil je trošku useless. A není useless, jenom to prostě není zdravé. No, jo. Raven Jinx by to podle mě uhrála taky tím evil damage. Ne, to už se Spike? To prostě přehealuje. Můžeš trefit úplně každý zep, můžeš měřit od hlava, než hlava kvěčka má. Nepomáhá. Tady je to nějaký slaný. Co můj děbe to musel asovi? The fuck? Což?
doleva. We did it, we are going you. Jsme draka. To není flex, že? To je normál. Jo, normál. Ty vole, z kolika vole jde? To ne! Jde. Ne, dobrý. Nespojluj do hajzlu. 23 sekundy delay. Já jsem smutný, jakože tím kříž už tam byl. To potřebujem... Dá se to nějak vymyslet ten spektr, že prostě třeba spektr jdíš jenom s tím, který si vybereš, takže prostě když jsi ve spektrator modu na straně toho, tak jdíš prostě aktuální hru akorát. Tohodle a tohodle pohledu. Spektrickým spektr modu to lze, ale já nevím, jak to máte nastavený. V klasickém spektry modu, jakože prostě děláš něco jako trenéra prostě, jakože nevidíš enemy movement, nic vidíš to stejný co tvoji. No asi. Akorát. Tak to jo, se okay. Posral, ty. To se posral. Cože? Cože? Huko, co ty healy? No, já se jdu healy, ale ten dymy. Počkej, ale ty healy jsou třeba píčovina, když on jako prošel po dvou maturitálně z toho plní hádka. No teď jo? To je ono, že jo, pokud to Veigar neburstne, tak my ho nezabijem. No, nic Veigar. To je ale úplně jedno, že jo, protože pak tam máš ty další lidi, na co se to co jsou. To dává smysl. OK. No, dobrý, tak. No, tak FF za chvilku a můžem dát. FF, víme, že banovat, že to, to je druhá hra prostě za sebou. Kočku pryč. Kdyby jenom druhá. Ale Towncatch na topu a Yumi, Yumi na topu jsou teďka bullshit prostě, to je nehratelné. Jde z Vayna. Tak ne, jo. Lol. No akorát mu to nedalo ten finál hit, že mám cooldown. Si říkám právě. Tak tady ty jenže tak se zase nemůžeme vydat, ale se musíš vlobit už. A to nejde do lobby dát prostě 6 lidí, aby tam 6 lidí byl spektrý. Ne, jako musíš to spektit přímo hráče, ne? A to má delay. No to má delay samozřejmě. No tak jasně. Tam je přesně na ten... Tam je na to nějaký trik, jakože joineš tu hru a pak jakoby z ní vyskočíš a ono ti to nabídne nějak spekty, který nemá ten dealer, ale je to nějaký jednoduchý. Aha. Ahoj Ondro. Ahoj Ondro. jinak... No tak asi... Asi nejlepší bude, když vlastně na tom OBSku dáš ten 3 minutový delay, no. Proč? Na audio. Na audio a bude to spektrit Darwin a bude to 100. Nebo to bude 100. Proč ale? Cože? Ale kvůli čemu? Kvůli... Protože máš rozhozený pak video a... Nemá. A disco. Ale ne, teďka je to jenom to, že je to... Team FS a kouká to na tebe, že? Jo, přesně ano. Je to na vedle. Jenom na tebe. Na tebe. Jo, to je fakt. Cože, takže možná jestli... Můžeš mít dva klienty zaplý na jednou? Jo, to nevím. Nelze. Na Macu si teďka vyzkoušel nastavit na YouTube, takže jde len jeden mít nastavený, jakoby dvě streamovací služby. Jako nemůžeš streamovat na dvě službách na jednou? Aspoň v tom OBSku to nejde. Tam. A se lidi se streamují dvě věci na jednou. Jdeme si na podívejš. By the way, cením tu šlapku na tom Instagramu.
těch stories. Tak naláká lidi, podle mě. Počkej, co je? To neviděl. Ne, vlastně. No, zítřek mám připravený se na klapky. Ty vole, výborně. Pane bože. That's just stupid. A pak se tím, že se koukneš na lidi, co má prostě, co followujou tým FS prostě. Pardon, tým Digital Kingdom. To prostě asi 90% fakeových profilů, že jo, nějaký šlapek prostě a random anime charakter prostě. Je to na Instagramu. Cože? Ty nemáš Instagram? Ne. Zapij se. Jo, rád. Tak to nemožná, když si to otevřeš na webu, tak to jde i bez účtu možná. Já ty nemám link. No na Instagram teďka to. Ne, nemůžu to jít do pichotí. Video. To je vidětěkno. A nalepit na dveře od kanceláře, prosím, co ta rána. Doufám, že to máš rychlá frame za sekundu. Kde je pan Kolizník? Co? A Ondra se nepřipojí na kamínka. Který? Lukáš. Květák? Nevím, nepsal. Note slue. Já si udělám kafíško. Jelikož už je moc hodin, tak jenom 3 v jednu, že tam není žádná káva. Bylo to, že hraješ, teda hraješ, že je hydrově. Hlídám si cholesterol. Co to je prostý slovo? Jsi? Ano. Co víkendový soustředění? No víc než lahodné. Už mám opálený rukávy, vypadám jak kokot. Řidič kamionu, ty jo. Počkej, já si musím otevřít okno. Kde jsem? Jsem zde. Že v práci musím nosit nový kalhoty, protože ty mám opálení kraťasy. To je prděli. Pardon. Tak se jedi do solárka. Cože? Se jedi do solárka. Jo, to je dobrý nápad. No tak, mám to v obráceně, že jo. Ponožky na ruce, ponožky na nohy a opál zbytek. Jo, ještě že tě tady mám. Izolepou to obál. Tak, přesně tak, ale se izolepou. Gonna do that. Teď doplním tabulku. Jo, to ne. Důležitá tabulka. Tak není to nejzbytečnější. Nedělám zbytečné věci. Myslím, jo. Proč má Felix domrdanou, domrdaný tohleto? Kdo, co?
Felix má do toho dojemný KDA. Co se podívá, no ono tam to načítá z jiný tabulky, víš. Google. Sivir, Felix Smith. Asisty máš špatně, no. A to dělá KDI, no. Počkej. Ne, nezvěk KDI, tak to má něco blbý. Kili i asisty řval. KDI 2 value. Počkej, má to správně. Jo, tak se podíváme sem. Tady je chyba. On ten Google Docs je docela retardovaný. On úplně neřve variol na mě. Kam odkazuješ? G61. Tady, ukáž. KDA G61. No, opravuju to, ale tam nic není, ta value nemá řvát. G61 odkazuje kam. T76 jsem do souhrnu to řekne. Ono jakmile totiž z té jedné tabulky už to opravdu. Tam byla asi mezdra. V téčku? T76? No jo. Tam jo, souhrnu, no. Asi tam možný. Lahoda. Tak 35. jste koukám, už potom ani nehráli. Tohle můžem zbalit. Ne smazat, ty vole, jak se to dělá v tomto tom webovém. Ale označíš 3. Aha. A jakoby to 81 až 83 automaticky zbalí pod 80. Pravím na to označení a dá se skupit řádky 81 až 83. To zkus. Odstranit řádky 81 až 83? Se skupit. No shit. Straň to, všechno to odstraň. Nevidím se skupit. Tady to nikdo. Merge. Ani merge, já tam česky. Merde. Skupit řádky, je to pod skrýt řádky, změnit veliko řádku, se skupit řádky, níž, pod odstranit. No, nevidím, nemám. No, tak máš to zbytý. Ověření dat, komentovat, nevím, je to píčo. Tady někdo dával nějakou syndru a lux. To asi smažu, tady nemá co dělat. Proč se to započítává? By nemělo. Jakubovi doplním tabulku, že zbytečnej. A kde je Eliška Liška? Eliška Liška? Uh-huh. Trash a hrál, no trash, 10 set, what the fuck. Kubo? Ano. Máš tam dotaz od Tessyho na chat. A to jsem se už dávno prostě, on je úplně zbytečnej. Protože to když jsi streamer, streamuješ, koukni na Mondrogara. Na Mondrogara kouká lidi asi stejně jako na nás, jo, víc lidí. Na nás kouká víc lidí na Mondrogara. To komunikuje s Čedem. S Čedem. Komunikuje s Čedem, no. Si to musíte rozvrhnout. Aha, on ještě nezačal streamovat, tak dobrý. Že já nemůžu mít otevřený jako stream vedle hraní, protože když dělám něco vlevo a on se to za vteřinu stane vpravo, tak z toho je špatně. Takže budeš muset mít streamovací komp. Co si takhle otevřít jenom separe ten chat a hodit ho tam? No to nejde přece. No to se píši, že to jde. Jo, a ty páni streamery mají vždycky jako i ve hře, jako třeba vlevo ve sloupečku nebo
No, tak když si dá třeba zobrazit samostatně. Kde? Třeba když koukneš na chat a máš tam tohleto ozubené kolečko a poslední výběr toho ozubeného kolečka je zobrazit samostatně. Zobrazit samostatně. Nebo ti pořídíme ještě nějaký iPad a tam budeš mi puštěný. Ježiši, prosím tě, ne, Darwin, nic mu nedávej, když tě zbytě. Aby měl taky nějaký streamovací gear, když bude mít tam stream deck. A tady kouká radši na Hearthstone, než tady přijde kolíže. Ty vole, když jsem tam. Kolíže, tady je to, proč nehrajem? No, Ondra je těch 15, 18 minut v Aram. Tak je debil. Je debil, ale mu to řekni. Ten meságe, davaj! Máhe čas na songy. Ne. Yes. Jsem až muteríno. Jo, jsme 6 her prohráli. Jsou normálky, že to řeši. Ajajaj. Stačme na Argona zpátky. Malaj pilaj kůl. Chci na mid. Malaj pilaj kůl. Wow. Petr, kávu, jdeš top. Žiju. Top. Ale Ondra o tom ještě neví. Tam být nechci. Ty vole, já se musím archu. To je absolutně nefunkční. Kocápka. Já mám. Jo, tak se mu nesmí, jsem budeš smak, to bylo ještě horší, uvědomuješ si to. Já nejsem 13 lety, abych tady reagoval na podněty jako smích. Náram, kocápku, náram, kocápku, náram. Archa má cíl, archa má směr. To si jim jste, jo? Ne. Kocápku, náram, náram, náram. Uj! Náram, no, já mám kocápku, náram, náram, náram. Archamáci, archamáci, mám se karada, tu na sebe. Tak ale jdeme hrát hry? Ne. Zahraj si Pexesu zatím. Ty vole, je čas na AFK arénu. Já mám kocápku, náram, kocápku, náram, náram. Archamáci, archamáci, směr, co? Bude zpívat i takhle při tom herním večeru v práci? Ty vole, to si piš. Stejně tam nebudeš. Před lidma. Je to, že tam nebudu. No on tam nebude. Já? Už tam nebudu. No chci bejt. Tě nikdo nepozval, nech tě bejt. Vole. Noé nebyl překvapený, on to věděl. Náram, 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 cápku, náram, náram, náram. Chemáci, na směr, praví se karadatu na sebe. Jakube? Ano. Řekl, že utek. Taky už ti chodí červený questy? Mytické. Ano. Můžou, ale ne. Ještě je úplně neodchazu, protože nemám úplně mytického hráka. Kolik máš Medals of Valor? Medals of Honor? Valor. Noé nebyl překvapený, on to věděl. 5410. Ty jsi už na tom líp, jak já o tisícovku. Asi jsem byl zbytečný přes... Já jsem byl přes to, přes... Jak se to jmenuje? Přes víkend trošku zbytečný. Přes víkend. Ale ono se nám to trochu rozmrdlo. Co se rozmrdlo? Jsi to rozbil. Nemá ale důvod. Anything for love. Co řekl?
Ne, parametr je fakt údaj, nemůže, nemůže nula. Ty dělíš nulou. Proč to děláš? Ondro, teda Ondro, Kubo. Ano. Pojď se to opravit. Dělí to nulou. And I would do anything for love. Sakra práce, div by nula, jak to? Takže kde A valuje H3, musí být... Kde A tu valuje... H3, myslíš, že to je nula, proč je nula? Kde je nula? Protože kde A to bude, je celá nula. Proč je kde A to... No to je správně. Jo, ono toto, já jsem to totiž vymazal, že jo. No, tak se nediv. Protože tady ten top smrdí, tohle hrát prostě nebudu. Mít. Oh, Ježiši Kriste. Ne. Další písnička, to si ho napadla. Listen up, here is the story about a little guy that lived in the blue world. And all day and all life and everything you see is just him. I came inside and outside. Oh, Total Mastery score 405. Čau, čičo, ahoj, čičo, ahoj, čičo. And everything is blue for him and himself. Přišel pan Čočka, teda pan Jau. Vupsi. Bože. Yo, listen up, here is the story about little guy that lived in the blue world. And all day and all life and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with the nemůžeš blue to říkat potichu. No, and a blue carpet. And everything is blue for him. And himself and everybody around. Because he ain't got nobody to listen to. Naschle. To tak nechcete hrát také ve čtyři zatím, než ten Ondra se to... Kde ještě vešel? Už je 25 minut už. Aram se hraje 20. To jako nikdo neočekává, že se to bude hrát tak dlouho. Když on je taky Tatar, že jo, on prostě nemohl počkat. On musel a on ani nebude píše nic prostě, jak to zapni ser na něj. Ne. Teď už ne, hele. Teď už fakt ne, no. Ty vole! Když to budou hrát 40, tak to potěžko ještě, no. Howling Abyss. 40 minut snad Aram nikdo v životě hrát nemůže. Ale může. To jsou 15-minutové hry. Bude do 5 minut venku. To myslím, že bude. Vážeš, kuličky, kuličky, kuličky. Mám. Jako lentilky. Jako lentilky. Jo, listen up. Teď máš svůj život bohatější. Ano. Máš kuličky jako lentilky. Lehni,
nejlepší, čo? To si jdeš zítra do práce? No samozřejmě, protože bych tam nechodil. Že jen tak tam. Tak já nepůjdu. Víš, že ten pátek byl takový zmatený. Tak komunikace s tebou je opravdu jak mluvit do zrcadla a sám se věnovat tomu, jestli náhodou nelžu sám sobě. Proč? Chápeš to prostě. Ty ráno nestíháš. Absolutně, protože víš, že večer odjíždíš pryč. No. Tak napíšeš Darwinovi, že si dneska vezmeš volno, že jsme volenou. No. Darwin ti napíše, žádný volno. Říkám, OK, tak já přijdu o trošku později. On neodepsal. Říkám, dobře, tak jo. Tak jsem všechno vyřešil. Na 10. jsem přijel práce. Říkám, nazdar. On se mi tak podívá s vyděšeným výrazem a nechtěl jsi náhodou volno. A já tam jako tak sedím jako a... Počkej, tak to prdele, ale. Neseděl jsi tam. No, pravdu. A co si budu mám představit potom, že jo? No nic, příště mu to ani neříkej, jenom si volno. To je nápad. A nevím, jak dostat panáka během pár hodin. Ale prosím tě. Lukáš, on to stejně teď se podává jako zabarvení jenom ze svého. To nejpěrná pohledu. A špatné. No, jelikož HR advisory mají naslouchat spíše zaměstnancům než manažerům, to si chápu tě. Dobrý, já to příště proberu. Můžu ti poslat screenshoty komunikace. Můžu prosím poprosit. Budeš to potřebovat jako důkazní břemeno. Můžeš prosím to neřešit, abych ještě o to volno fakt někdy chtěl. A to si ty fotky odmáznu, jo, co mě to tak pustí. To nemázaj, tomu tam nech taky, to mu tam uklácholíš, že jo. Z nějakého důvodu je Andra offline. To je takovej kokot. Ježiš, to je debil. Potřebuju si jít pro klíče do auta, ty vole. To píše Andra. Ano. On má auto. Asi jo. Hodina, dvě, tři. Čekaj za chvilku. Proč to? Protože nemáme čekat. Ježišmarja, to nemohl napsat dřív? No, taky mu to spílám teď. Spíl. Cože nemá? Mozek. To je možný. Jej, jakým bose. V čem? V čem asi? Přes ta exilianta. Na papaličce. Ty hraješ Path of Exile, proč to hraješ? Já nevím. Taky začnu 7. a bude na vás jít. Nebudem hrát space ingeníry. Máme spíš ingeníry. Ty tade. Ne, botě. To jsem debil. Tahm, bench, vypadni. Yumi. Aha, první. Kýš, debile. Nebuď prostej. Omluva. Máš štěstí. Bože, to je daleko. Jeník pikuje Kaina. To si dělá. Janík chce prohrát. Ty vole, tak ti ukážu, že je lepší Kaina na planetě. Mhm, to jsme minule viděli. Ale no tak strašně dobré, že jsme prohráli. To měl jsem nejlepší skóre. No, že hraješ na sebe, a ne na tým. Na tebe se hrát nedá. Oh, na bydu se hraje popy? Ne, nehraje. Podle blicu, ano. Ne, nehraje. Věř mi, prosím. Ne. A medu se dá hrát cokoliv. Jo? Sonja. Ano, třeba. Tak jo. Blá, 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 blá.
Řekl někdo tomu topařovi, že to ještě není reward multi? Myslím, že právě proto zahraje. Se ho ještě zahrál, než se začnou banovat. Co se bude banovat? Morde. Co má dávat proti KSLP? Když se předělával nedávno, ne? No, nedávno. Ne. Ale... Teď se předělá úplně brutálně. Čeká úplně nádherný. Proč píše? Vy don care. Potravuji. Dobře, Kuba. Paní Tapšíková chce zlepšit úroveň angličtiny ve škufinu. Tak jsem začal trénovat. Máme špatnou angličtinu ve škufinu. No, máme, no. Fakt? To asi potom, co poslouchá dědíče. Ona si myslí, že ty jeho chrchly jsou definicí samohlas. K tomuhle, ty si děláš srandu. Ona to vidí jako isu. Ale ty si děláš srandu, ale já jsem měl s Jardou takhle jednu schůzku. A od té doby jsem tam přizýval Igora a Danu, protože ta schůzka trvala 40 minut. A 40 minut to byl monolog ze strany pana dědiče a absolutně jsme se nedozvěděli. On byl skvělý politik. Tak ztracený čas jsem v životě nezažil. Proč má ten tady tak velkou levou bradavku? Nevím, on celkově to tě podpáří. Aha. Ten hrudník mu docela ujíždí. This my shit. To připadá jak Hazelhoff. On proto je? To má být Hazelhoff. Aha. Ha Hazelhoff. Div. Div. Co hraju? Ne. Ko. 0-0-0-0-0-0. Jej! A budu Xeach. Čiže budeš? Xeach. Puf! Puf! Arakan! Jej! Yeah. Morde! Hele, vemi Kejna a nabejti mi tady tohleto. Že jdu na... Jdeš na krabba, který už tam není. Jdu na blůčko a prodnu tap. Oh. Počkej, nemůžu, blbost, teď já začínám na tom. Haha. Oni si myslí fakt, že jsem Kane. To je bullshit. Kdyby jsi byl Niko, tak by po tebe neútočili. Ne, oni vystartovali všichni. A... No, nevadí. No ale, já myslím, že se oni myslí, že... To je paranoia, koukej, hele, ty hudu morde. Na ně! Ne, no, ty to prozradí, ty prozradí. Ty to prozradí. On je nějaký vtipný ten člověk, já se rovnou mutnu. Jeblo mi kočce, neřvi! Ty nepotřebuješ půl, co ty dělá? Nepotřebuju, no. Bacha na to převí, no. Je prázdný. On tomu to neřík. WTF, proč já vlastně hraju? Ty vole, proč jsem se proměnil za toho, když teďka... No, to je lepší. No, mi to došlo, jako proč to mlátí mílí. Proti Cassiope. Xeach je lepší. To je každý chvilnost. Když nemáš skin, tak se ho aspoň přeskinuješ, no. Máme rádi lesbičky. Milé.
Čau. Jdem žantli vůbec, ježiši. Fuj. Máte pěkně hovno auto, tak řeč. Jdu jo. To nebyl hit. Dobrý. Uhla. Welcome to Summoner's Rift. Machal, no. Máme jen Discordu. And I would do anything for love. With a Nordic Kaiser. I'll pick me. You are in my way. Jsem nepochval. Minions have spawned. Proč se nechají zlounit takhle? Já bych nic neudělal. Cože? No tak už nemá žádnou manu. Skoro cípla. Otegry je vždycky tím stunem, tím tátým hitem. Já jsem chtěl, ale... No to máš taky nějaký castan, kdybyš to vycastil jako první, tak bys ho hitnil. Nevadí. Jo. Já jsem dostal stack. Teďka nemůže gangovat na botu, klidně pushujte. Nemůže no, musí to být. Tak já to hraju poprvé, vej to Niko. Co to dělá? Já nevím. Halo. Mé hláška vypadní. Halo. From the other side. Aj, už vím, jak to bolí. Jo, přesně. Bych rád, proč mu demoliš, než bude. Ne! Co se? Dobrý, je to. Jsem úplně krvý, to teď mě. To se nejsi. Ten hrozně se. Utečeš? To je kousíček, ale ten je laký. Zlaťák. Cože?
Nevím, jsem najednou šel na mid. A není to proto, že jsi na mid? Jemný humor. Vytříbený. Jo. Jediný jediný, jak jsem prostě teďka šel na bot. Teď mi zpomal, že tady jsem zdrtunil. Na bučku. Trošku, trošku. Neměl cooldown, já jsem neměl cooldown. Já mám tam bot linka, jo. Teda před piču, spořem. Jde na ně. No, jde? Na ně, zapij všechny! Vole. Můžeš jít pomoc nám? No? Jak? Vám, ty vole, já tam s AD carry a midaře, Miri. Ty nemáš manu, proč to neřek? Už nemám, no. Úplně zbytečně jsem tam... A tak tam neběhej jak splašená veverka, koukej nejdřív. My to jsme nemohli dát už. A mohli. Já měl cooldowny, ulta už popla. Kdybys chtěl. No, tak tam auto je teď. No, jako jo. Asi jdou Inferno. Zrovna auto je taky unikově cílají. No to jo no. Nejdou Inferno. Tak, to podješ. Půjdu pejs rovno. Nejdu. To taky nepůjde. Půjde k vám? Na, na to. Asi jsem ten rakan líbí. Asi. To dělal rok po druhý před tím Faramor. Takže jsem netušel trochu ano. Tady nás, vás. Nevím. A nemůžu ti pomoct. Tak jo, no. Ale už jsem za tebe. A tady je vě. A je bojím, bojím. Nemusíš. No! Se nebojím. Jsem nedostal ten štít, to bylo pěkně zlý. Chybí mi dař. To skoro přežil, to je to ta bariéra. Počkej, proč se tebe nemůžu kliknout? Začni portit. Já nevím, jak to funguje vůbec. No, začni portit na mě. Se přidám. Aha. Nejseš jumí. Jo, nejseš jumí. Chybí 20. No jo, skutku. Nejsi šumý, máš pravdu. Skupnu do kalhot nebo co? Oho. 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 Tohle tam věci trošku fet. Skáč. Co je fet? Ten. 7-3. Tak jo tohle. To jsem zabil. Tohle drobnost. No to co to dělá? Už na to. Té animace.
bych taky chtěl mít pídle, ale když oni furt stojí pod věží, ty vole. Tady je peníka. Ne, asi peníka. Pan Drakando? Bacha. Bude, když proč mě to vyhodilo z toho? Amek. To se tady nelíbí. Do ní. Bude to ještě in, jo? Teď už jdou auty. Je to docela vyhodilo? Oj. Co to tady se ještě? Kajsa? Když se útlo prošla. A bude Ježiš morde, chce čekat. Na co? Aby to procnul tím pasivkou. Pasivní části ultimátní ability. Já nemám mání už. Jde, co nás tam nevěří, tam nejpavač spike. Mám brát modrý, jo? Boha, já to hrám. Bul. A to je hor. Tak je retardovaný. Malý. Je, hele! On tě vcucí. Ty vole, ne, to byl Boprok. Jo, no. Ty vole, ale nemohl jsem tě zachránit. To prostě nám blbě zahrál. A Nika se mi líbí. Ten druhý je fakt bullshit. Ten druhý je hrozný strong. Já no, to prostě proletí vším a hitne to všechno. Jdeš a dobře. Ještě je tady i ten jungler. Budu potřebovat food. Jsem na mé cestě. Já jsem taky na cestě. Do tohle cestovatele. Jde jako pan Andrze. Aně! Tohle jsou ten 4, do toho nejdu. Aně! Zapij všechny! Omg, tak ale. To nejde mi ani úběr. Ale boss. Ty vole, můžu to odkavě řezat někoho jinýho. Může jí ovládat. Já může. Stále kretard. Ještě nemáš formu v 16. minutě. Já jsem čekal na červenou. Yeah. To je smutné. To bolí na chvíli, ale to hodně bolí. To spíš smutné jsou, že jsem zapnul okno v tu chvíli Blitz in Burnella. Se můžu mě dopodobě jenom v bázi, co?
zase to je špatný order těch spelů, že kdybys prostě teďka použil za druhý spel, tak se tam dva zatel. A ty prostě nejdřív. Nejdřív kvéčko a potom jde pro fruit. Takže subskuje bolo získy. Stylus. Chceš. Kretár. To je teda kanda. Hraje která? Páně, pojď se. Já prostě tu to nedělám. Jste měli úplně zadarmo draka. A vy tam prostě overstavujete. Jo no. To hrozně zbytečně, ale úplně extrémně. Prostě to R-ko můžu umačkat. To je jedno, ono co nefunguje. Proč si to jedno umačku? No, to zjevně nefunguje. To si smačil. Až to ignoruju draka teda. Začal teamfight, ty vole, začal jsem mačkat R-ko. Teamfight stále pokračuje, já stále mačkal R-ko. Teamfight skončil, já mrtvej a stále jsem mačkal R-ko. Zkusme se těm odvolat nebo tak. No, tak když neprostě... Lahodný, lahodný. Aj! Dobrý. Já tu ultu nedokástím prostě, to nejde. By the way. Ah, fuck you! Jsem chcel ten teamfight ještě úplně zničit, kdyby si no. Škodička, škoda, škodinka. To draka vem. Já jsem tam viděl jenom toho Nocturna v moment. Já jsem si všiml. Au, au, au. Nežer mi to. Potřebuji zasahové boty. Potřebuji kajsku. Daleko. Ale. Dobře. To byla jeho ultina. Já dostal silence, ty vole. To je sračka. Úplně extrémně jako úplně zbytečně fajtí je podle mě non-stop. Jako. Není o tom, který tým vyhraje, ale který tým bude mít další tým fight. To podle. Thank you.
se dá pušit. A já pušuji takhle. A je to na vtrhu. Ale tohle, ne, prostě, aha. Sila samovejce. Naval. On fakt je po něm? Nefajtěte, prosím, aspoň chviličku, a pak potřebuji farmit, nepušujte. Prohráváme, extrémně pušujete do jejich části jungle, když vidíte, že tam je ten Nocturne vlevo. A proč ten order? Prvnej? Ano. Tak, prostě ho ignoruju. Musí hrát okolo nás, ne mi kolem něho. Ale proč nepřijdeme kruh? No co? Surfavé FS boys and boys? Ale no. On by strašil prostě. Strašil? No, tak nějak. Ty mě utekli z range. Já chtěl jenom letět tam a zpátky. Nezabil. Já jsem tě zabil? Ne, jak to, že jsi ji nezabil? Protože měla shield z toho na vás takovou měla na můj. Plus ještě bariér, on měl za půlko hápek shieldu. Já vím. Ty vole. Takovej kus. Domů. Nefajti. Vy jste furt měli domů. Já jdu na kruhu asi. Teď mu to dalo i ten damage. Pazdě. Jo, Morde už je zase mrtvý. Morde jenom půjde. Dej mu to, dej mu to proto. Mastus. Lidi mu nedali ani jeden. Jo, to je print. A Morstunc, tak Morstunc. Jdu, kam odjel? Na mě, debil. Ty vole, já z toho prostě ani nedostanu z toho Guardian, tyba, protože je feedlag zemr. On co mě neměl chodit do toho. Bron. Minus Bron. Free Bron. Můžu tam prosím nechodit. Tohle je prostě tak zbytečný, tak extrémně zbytečný. Možná, že nonsense. To je jedno, že tam jde von. S Četkou Kou si sám říkal, že on musí hrát kolem nás, nevím kolem mě, a pak jsme prostě 2v5. Aspoň jeden umřel. No, chlapy a... No, co to? Ne, nepojď. Stačí polkova. On přizabil tou rakerovou ultou. Prostě bývé. Jsou Wunda. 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 Zabiješ. Když jsi toho poisonu, taky něco uděláš. Jo. Jo. Co tam máš strašný bol? Tak já jsi už bol jak hovada, no.
nefér. Mimochodem přesně teďka si mohl vidět ten rozdíl v tom vyhrát teamfight a prohrát. Musel prostě pro toho draka, vy jste přišli pod ten teamfight, protože jste spolu u barona kvůli ničemu. Ono to se chtít nekoukej. Ještě odtěl jsem mrtvej, no to je hezký. No to vyžije. Přece nebude živej. On testuje svůj Realm of Death. No, no. Já mám 777. Kam voláš? Hej. Vola, to fura jedna, tě plešla. Ahaha. Ale boss. Tady ka. Hej, kokot. Jau. On se hrozně healuje. Běžím! On si bere prostě redko! Come on! Kup na toho... aspoň dva execute. S tím Kainem by si mohl skrát, abys toho mohl. Cože bych mohl s Kainem execute? No... Executor na Edge. No, Executor... Executioner is calling. No, prostě mu snížit healing. No, my jsme doufali, že přijdeš. Pět pánové, já jsem zpátky ve hře. Jo, už nestřílíš ulty na druhou stranu. No tak ty vole, to je úplně jedno, kam to vystřelí, jen jde o tu imunitu. Imunita OP. Proč se hodně vitamínu C? Pěří, či to máš. A teď ty kuře, rytváři. Vidíte, co děláte, ani neví, co chce. Kvůli vám nevím, co chci. On zase, on to zahýbne. Můžeme jít? Můžeme jít. Jsme 4v5, pojď. To nevadí. Jako je jich 4v5, což je dobře. Ale po mně, tak je retardovaný, nech je hej. To sale je jiná, ale ty vole, bys toho neudělal. Super, mrzví všichni. Já jsem toho rozdal neuvěřitelný jenom. Jsi jistý? 100%. Jsou ty dva infernolové. Ten doktor prostě rád pokusí. Já jsem schovaný normálně vzadu a čekám, až on všechno použije, abych tam mohl. Můžem to ukončit. Doufám. Stop this place. Kaj se naživu pět další kasy. Nehaňte to. Já jsem nejlepší kým na planetě vědecky. Jmenoval hrou, která ho proti nám lepší. Nemyslím si. Ten možnost, jak
cípla, tak je docela brutální damage. Jako ano. Jak může mít Nocturne takovej CC score? Za co? Za ty fíry? No za ty fíry. A pak samozřejmě za vizio floating jeli. Musím projet co k pápu, brp. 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 Brp sem, brp tam. Kde se krasím? Kdo nebo kde? Kdo? To je bratr toho. Lulu. Ty vlastně. Já. I am sin. Limited one. Check se. Jo, bratr Innocence. To je dlouho nebylo. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Jste vyhráli. Mohme? No, taky jednou. Náhle byli.